Ahoj Vespolek, zdravím a vítám u prvního dílu série videí speciálně pro úplný nováčky ve světě tanků, tedy pro lidi, kteří by chtěli začít hrát tanky. Proto jsme taky na úvodní stránce na portálu World of Tanks. Odkaz bude dole pod videem, abyste se mohli kliknout. A tady máte všechno, co potřebujete k tomu, abyste si mohli založit svůj vlastní účet ve World of Tanks. Tady vpravo nahoře založit účet, pokud na to kliknete, objeví se vám takováhle stránečka, kde si vyplníte svůj mail, vyberete si, jaký jméno chcete ve hře mít. Prosím vás, nedávajte tam nějaký o svoje občanské jméno, takových různých vašíků, honzíků a podobně. Je ve hře spousta, zkuste být trošku originální. Heslo. A pak je tady taková zajímavá položka, máte kód pozvánky. Na netu, třeba na Facebooku nebo kdykoliv, se dost často objevují tzv. Invite kódy. Invite kód znamená, že je to bonus speciálně pro nově vytvořený účet. Jsou to nějaké drobnosti do hry, je to určitě užitečný, takže zkuste si nějaký najít. A tady případně do toho ten bonus napsat. Pak už stačí jenom odsouhlasit, že souhlasíte s podmínkama provozování hry a můžete pokračovat vesele dál. Když se tady tím kolečkem projdete, stáhněte si hru tadyhle tlačítkem a hrajte zdarma. A pak už se ocitnete postupně v garáži přímo ve hře. Pokud se neocitnete v garáži, určitě se ocitnete ve výcvikové místnosti. Odjeďte si ten tutoriál, my se ho tady potom ukážeme taky, ale zatím se budeme věnovat té garáži. Teď se nám blíží jedno výročí, takže garáž je speciální, jinak vypadá trošku jinak, ale vždycky tam bude nějaký tančík vybraný a v pozadí nějaké premiové nabídky, o tom si řekneme někdy jindy. Tady dole máte všechny tančíky, které momentálně vlastníte ve své garáži. Nebudete tam patrně mít tenhle tančík, protože já jsem si nějaký ten bonusový invite kód našel, když jsem tady ten účet zakládal, tak jsem ho použil a proto mám o tančík navíc, na rozdíl od vás. Každý tančík má tady vlevo posádku, tady ty tři pány. O posádce si budeme povídat někdy jindy. A když půjdeme dál tou garáží, tak tady je takový ozubený kolečko, k tomu se dostaneme, pak je vaše jméno, případně jestli jste v nějakém klanu. Na něj, když si kliknete, tak si můžete o sobě něco přečíst, plus tam jsou ještě nějaké další funkce, o kterých si povíme později. Co vás určitě zajímá, nebudeme hned klikat na tlačítko bitva. Tak jsou různý nastavení. Garáží se dostanete do garáže. Obchod je, jak název napovídá, herní obchod, kde si můžete různě nakupovat věcičky, k tomu se ještě časem dostaneme. Sklad budete mít ze začátku určitě prázdný. Mise je trošku složitější stránka, kde na začátku budete mít výcvik rekruta a budou se nám tady zobrazovat všechny možné mise, které momentálně ve hře jsou aktivní. Takže zkuste tam občas kouknout, minimálně když se přihlásíte, proklikat si a nebo si někdy zjišťujte, abyste věděli, jaký bonusy a akce se ve hře momentálně nacházejí. Kampaně, k tomu bude určitě jak jeden díl tady toho seriálu, zatím se tomu věnovat nebudeme. Váš služební záznam, zatím vidíte čerstvě založený účet s nula bitvama, žádná hodnocení, žádná ocenění. Výzkum, tam se dostanete do vývojového stromu, vidíte, jaký strašlivý množství tančíků ve hře můžete postupně odemykat, zatím máte vždycky jenom ten první. V kasárnách se vám můžou zobrazovat všichni pantáti, případně časem i paní, který máte, a pokud jste v klanu, ještě tady budete mít celou opevnění, k tomu se taky dostaneme. Úplně vpravo nahoře jsou čtyři čísílka, vy tam budete mít patrně všichni nulu. První jsou bony, to je speciální herní měna, o tý ještě bude řeč. Pak jsou zlaťáky neboli goldy, o tý taky bude řeč. Tam já mám 500 kvůli tomu invite kódu. Pak jsou kredity, což je běžná herní měna, tu budete používat asi nejčastěji.
A potom takzvaný volný zkušenosti, o tom taky ještě bude řeč. Pak tu máme vpravo charakteristiky vašeho tančíku, k tomu se taky ještě časem dostaneme. A tadyhle dole, to nás teď bude momentálně zajímat, je servis, ten je pro nás důležitý, protože je časem potřeba doplnit tam nějaký spotřební doplňky, případně kliknout na automatické doplnění. Jakmile budete mít dostatek kreditů na jejich nákup, používejte spotřební doplňky. První zásadní rada do začátku. Jezděte se spotřebníma doplňkama, ještě se k tomu dostaneme, zatím jenom jako ukázka. A vnější vzhled, zatím nemáme žádný peníze, tady si můžete svůj tančík případně nabarvit na nějaký přednastavený kamufláži. Čím úplně začneme na začátku? Je kliknutím tady vlevo nahoře a vrátíme se do toho základního výcviku, z kterého já jsem jenom vyskočil, aby jsem vám ukázal, jak vypadá garáž, trošku popsal, kam kliknout, v který okamžik. Nechám to běžet, je to poměrně pěkná videoukázka na začátek výcviku, taková motivační, využiju toho pro log kávičky. A jsme ve výcviku. Vítejte ve World of Tanks. Pokud nechcete se připravit o překvapení, co vás tam čeká, a nebo pokud jste to moc krát viděli, tak dole pod videem bude čas, kam překliknout, abyste tady to nemuseli vidět už asi po desátý, nebo kolikrát jste to už viděli. A my všichni ostatní... Nechám pána vykecat. A my všichni ostatní si tady zkusíme popojet s tančíkem. Hele se ovládá klasicky VSAD, klávesy. Všechno vám to řekne. Budete tady provedení vysloveně za ručičku. Mimo jiné je to dobrý si ten tutoriál na začátku, když začínáte hrát, opravdu projet až do konce. Zaměřte na nepřátelské vozidlo a palte. Jinak, samozřejmě, nepřátelské vozidlo musí být na dohled. Když má být nepřátelské vozidlo na dohled a vy ho můžete trefit, tak má kolem sebe takovej červený obrys, teď je vidět. A v ten okamžik můžete střílet, takže ho trefíte. K nějakému předměřování se ještě časem dostaneme. Já znovu vejít. Tak na začátku to jsou čistě jenom všechno automaty, je to herní tutoriál, nehrajete proti normálním lidem, hrajete proti strojům řízeným počítačem. Je to určený čistě jenom proto, abyste se naučili s tančíkem jezdit a střílet, pokud by někdo měl problém, tak střílí se levým tlačítkem myši. A je dobrý s tančíkem zastavit, nechat doměřit a pak až teprve střílet. Nesnažím se tady nějak zatím crate schovávat, jde mi jenom čistě o to odjezdit ten tutoriál. Ano, pochválí nás to, poklepe nás to po rameni, dokázali jsme mačkat Včko na klávesnici. Tak, ale je potřeba si to vyzkoušet, dostat to ovládání trošku do ruky, zjistit, jak moc citlivá je myš, jak moc rychle tančík zatáčí, rozjíždí se, brzdí, couvá. Získali jste nové vozidlo. Výborně. Pro přechod na další lekci klikněte na tlačítko pokračovat. Tak, tady můžeme změnit odměnu podle toho, kterým národem se chceme dál vydávat. Soukromně nedoporučím Německo. Ty tančíky německý, sice je tam spousta legendárních strojů, včetně Tigra, takhle, který každý chce Tigra, samozřejmě každý chce Tigra, ale nechte si ho až jako druhou nebo třetí linii, kterou pojedete. Američani jsou celkem slušná volba, ale většinou se pro úplný nováčky doporučuje začít s Ruskem, tedy se Sovětským svazem. Takže my si vybereme sovětské vozidlo, dostaneme T26 do garáže, včetně posádky. Tak.
okoukneme, když držíte levý tlačítko myši, můžete si prohlížet v garáži vozítka, stačí držet levý tlačítko a pohybovat myší a koukáte. Nepustí nás to nikam jinam, než do další bitvy. A tady dostane instruktáž, jak to vozítko vlastně ovládat. Až teprve potom, co jsme odjeli vlastně jednu bitvu. Opět je to bitva s botama, s automatickýma tančíkama, nehrajeme s živýma hráčema. Tak, pokud přidržím pravý tlačítko myši, tak se můžu rozhlížet, aniž by se tam za tím cílem otáčela věž. Když zmáčknu shift na klávesnici vlevo, je to takový celkem už naučený pro mě pohyb. Maličkem levý ruky, tak se přepnu do tady toho odstřelovacího pohledu, do toho sniper režimu takzvaně. Tady už si můžete cvičit nějaký základní hráčský návyky. Zatím to proti botům není potřeba. Odstřelovacího režimu, rolujte kolečkem myši. A správná připomínka od Pantáty, který dělá manuál. Do toho režimu se můžete dostat i kolečkem myši a on na to nedá dopustit, tak si tady zarolujeme kolečkem myši, aby dal konečně pokoj. Přepínání. Pro vstup zelená značka vám ukazuje, že míříte na slabé místo vozidla. Tak, to je jedna věc, ke které jsem se chtěl dostat až časem, ale koukám, že je i v tutoriálu, což je super. Když si pojedete kolem tím obrysem toho nepřátelského tančíku, tak ten maličký prostřední kroužek někdy je zelený, někdy je oranžový a někdy červený. Červený znamená... Nebudu rolovat kolečkem myši, napovídáš mi pěkně, ale nebudu. Červený znamená, že v tom místě je pancíř nepřátelského tanku příliš silný na to, aby z toho prostřelili svojí municí. Když je oranžovej, tak máte nějakou šanci, ale nemáte jistotu. A když je zelený, tak máte jistotu, že probijete. Nemáte ale jistotu, že trefíte. Obzvlášť, když máte tak levý ruce jako já. Tak hra nás krásně provádí celým tutoriálem. Jinak nahoře máte stav, momentálně 6-0, proti botům žádné velké vítězství. Objeďte a zničte nepřátelské vozidlo. Snažte se, ať vás nezasáhne. Tak, tady to je poměrně pěkná záležitost, kdy už na začátku nováčkům ukazují, že některé tanky jsou probitelné spíš zezadu a hlavně tu máme takzvaný stíhače tanků, musím za něj až, který můžou samozřejmě střílet jen dopředu, protože mají pevné dělo. A tady to je poměrně jedna z taktik, která se docela hodně používá, takže chválím, že to do tutoriálu pro nováčky přidali. Začíná být nováček, tutoriál pro nováčky dost dostačující pro takový ty základy ve hře. To se mi líbí. Dobře, tak budu mířit. Tak, dolikvidujeme posledního, ať se k něčemu dostaneme. Tak. Prošli jsme si manuál a teď se konečně dozvíme, proč jsme ten celý manuál projížděli. Jednak za to dostanete nějaký základní kredity a zkušenosti, které se do začátku hodí. Za začátku je každý kredit strašně užitečná záležitost.
Bojové zkušenosti slouží k výzkumu vozidel a kredity slouží k nákupu vozidel a jejich vylepšování. Pěkně to mají chlapci popsaný. Tady nahoře, vpravo, se nám teďko zvýraznilo vyzkoumat. Vyzkoumat není jenom vyzkoumat další a odemknout další vozítka, ale i vylepšit to vozítko, které už máme. V tom vývojovém stromě, když dostanete nový tančík, tak má všechno v té nejhorší konfiguraci. A teprve si musíte časem odemknout a koupit další moduly. Byl úspěšně vyzkoumán. Nyní ho můžete koupit a modul byl zakoupen a namontován automaticky. Tak, manuál mají udělaný moc pěkně, chválím a jdeme zpátky do garáže. Tak, já se takhle si jenom překliknu a hned se tomu budu věnovat. Dobrý, všecko funguje. Tady nám popisují přesně to, co, o čem jsem před chvíli mluvil. Zelená značka znamená probití, červená, že pancíř je příliš silný. Odhalte nepřátelská vozidla. A odhalování, pokud ten nováčkovský manuál nezměnili, bylo popsáno celkem slabě a myslím, že nezměnili, protože tam není zmíněných poměrně dost věcí, ke kterým se ovšem dostaneme až někdy v pozdější dílu. Co už můžu použít rovnou teď, využívejte vždycky nějakou možnost se schovat, abyste co nejkratší dobu co nejméně nepřátelům poskytovali nějaký terč. Tady využívám toho vraku. A jelikož bodka je všude červená, tak je to přesně ten případ, kdy musíme dozad. Nebo do boku. Tak, rozstřídíme, jdeme dál. Tady vás to nabádá k něčemu, co hlavně ze začátku fakt ve hře nedělejte. To znamená vyjet na horizont. Stáhněte se. Naučí vás to couvat. A oběťte nepřítele z boku. Naučí vás to takzvaně flankovat, využít nějaký krytí, dostat se k nepříteli z nečekané strany. Nebo ze strany, kdy vám ukáže... Nebo ze strany, kdy vám ukáže nějakou citlivější část jeho tanku, část, kterou můžete snadněji probít. Zadržte svou palbu, nebo vás nepřítel odhalí. Tak, k tomu VIA dodává. Když si vyjedete do toho křoví, tak křoví vám poskytne velký maskovací bonus. Když vystřelíte, tak o ten bonus přijdete. Hra se bude chvilku tvářit, jako kdyby tam to křoví nebylo. Jde použít tadyhle ta taktika, kdy vyjedete do křoví, couvnete si tak, abyste viděli jenom ten červený obrys toho tanku, a pak můžete střílet. My teda vyhovíme požadavkům hry a dojedeme až na místo, kam nás oni navigujou. Podkrytí těch chroští. Tady důležitá poučka, nestřílejte přímo z chroští. Vždycky si couvněte kus za něj. Nás naviguje až tamhle, jo. Tak tam dojedem, no, když nás tam naviguje. Já osobně bych se snažil dělat ve hře potom něco jiného, ale potřebujeme poslouchat instrukce. Nepřátelské základny je jedním ze způsobů, jak si zajistit vítězství.
Ach, ano, dobrá tedy, takže nám... Obsazování základny. Takže nás nutí do obsazování základny. Vyhovo, poučka. Obsadit nepřátelskou základnu je rozhodně legitimní způsob, jak vyhrát, ale měl by to být... Postup vašeho obsazování se resetuje. Měl by to být až poslední zoufalý způsob, jak tu bitvu vyhrát, když už není šance udělat v té bitvě cokoliv jiného. Z jednoduchého důvodu. Každý ve hře chce získat kredity a zkušenosti. Je to ten motor, který pohání váš výzkum, vylepšují se za něj vozítka, vylepšuje se za vás za to posádka, zajišťuje celý postup hrou. Čím víc nepřátel postřílíte, tím víc vy a celý váš tým dostanete kreditů a zkušeností. Budete-li poškozeni, postup vašeho obsazování se resetuje. Takže já si je tady zkusím vystřílet. Bude-li to rychlejš. Tak, tu máš. Zalezu si za nějaký kamínek zase, aby hra měla radost. Toto je očividně chceme. Abych dokončil myšlenku. A za zabití každého nepřítele... ...obsadí základnu rychleji. Za zabití každého nepřítele, on do toho furt kecá. Dostanete vy, ale i celý váš tým, nějaký kredity a zkušenosti. Znamená to, že celý váš tým, pokud vyvraždí společně skoro celý nepřátelský, tak dostanete výrazně víc kreditů a zkušeností, než kdybyste dojeli na základnu a vyhráli prostým obsazením. Proto by mělo být obsazení základny až posledním zoufalou možností, jak vyhrát, když už není šance vyhrát jinak. Čím víc nepřátel pobijete, tím víc zkušeností dostanete. Druhá lekce. Získání nového vozidla. Tak, teď nám odhaluje výzkum. Tak, tam kde je to. Vyzkoumáno. Nyní ho můžete koupit. A tady momentálně je potřeba... Jo, posádka zdarma. Tady vás to naviguje k něčemu, co normálně ve hře nebudete dělat moc často. Nicméně k tomu se ještě dostaneme. Zatím dostaneme zdarma jednu posádku. Gratuluju. V nějakém dalším díle určitě bude povídání o posádce. Posádka. Tak, tady je ideální kliknout si na všechny ty pantáty, rozklikat si je a... Křížek, plusko, pojedeme do budoucna těžký tanky. Aha, on mi to nedovolí nic jiného. Tak, tutoriál mi nedovolí nic jiného. Specializace posádky zlepšují vlastnosti vašeho vozidla. Budeme později muset hold předělávat, no, co se dá dělat. Tak, vybereme to, co nám dovolí, protože nám nedovolí nic jiného. A opět ťukneme na bitvu. Tak, tady koukám poměrně pěkně rozepsaný, ale jenom rozepsaný. To, jak se máte schovávat, v praxi si to ukážeme později. Mise. Obsaďte nepřátelskou základnu, nebo zničte všechna nepřátelská vozidla. Tak, jak jsme si povídali před chvílí, tak je pro nás zajímavější zničit všechna nepřátelská vozidla. A tadyhle vpravo dole je minimapa. Takhle maličkatá minimapa je, dá se říct, docela k prdu. Když střílíte, je potřeba počítat s tím, že vozítko se pohybuje nějakou rychlostí, ale na to už si přijdete sami, jak moc s kterým dělem musíte předměřovat.
abyste trefovali. Já trefuju takhle naživo málo. Nebo budu muset blíž. Tak. K tomu zajímavému se dostaneme až později. Nebudeme se botů bát nic. Můžeme doufat, že i naši boti budou umět něco nastřílet. Takže to vezmu na odvahu, ale vrátím se k té minimapě. Pás je zničený. Použijte sadu nářadí. Jak to pěkně vede, jak to pěkně vede. A vrátím se k té minimapě, ještě to budu opakovat víckrát. Nahoře, vedle Backspaceu, máte klávesy plus minus, takže tím pluskem si minimapu aspoň takhle zvětšete do nějaký použitelný podoby. Tak, tady se zbavíme botíku. Jo, kdyby to bylo v každé bitvě takhle jednoduchoučký. Nebudeme se bát vlka nic. Dojedeme si prostě pro ně. A, konec mapy. Je trošku upravená pro výcvik. Kde se nám to netoulalo všude možně. Ano, prosím, pěkně. Tak, ještě nám zabiju určitě nějakého člena posádky, aby se to nepletlo. Střelec je zraněný. Ano. Se snížila. Použijte lékárničku. Ano, prosím, použiju lékárničku. Takže tímto nás provázejí poměrně pěkně. A není nutné jenom střílet, poměrně pěknou a zábavnou částí World of Tanks potom v pokročilejším stádiu je ramování takzvaný, čiže rozjedu se a do nepřítele narazím. Je ovšem potřeba mít větší tančík než nepřítel. Nebo rozhodně tančík s lepším pancéřováním. Tak, sklávačka. Potřebuji trošku zamířit. Má chlapec ten pancíř nauhlovaný pěkně. Až se trefit. Tak. Jedna trefa. Druhá trefa. A hotovo. Někde bude ještě jeden. Mí botíci mě věrně následují. Což je fajn. Tak, k tomu se ještě někdy dostanu, ale teď pro začátek ve hře existuje auto-aim takzvaný, což znamená, když namířím na nepřátelský tančík, zmáčknu pravý tlačítko, tak už si můj tank míří na prostředek toho nepřátelského sám. To je užitečná záležitost. Teď přesně nastává vybavení a spotřební doplňky. Bezva, tak i tohle to nám dali do tutoriálu. To je super.
Akorát to tady mají přesně obráceně, než se to běžně vozí, protože hasící přístroj chcete, tady ten, který zatím máme zamčený, a zatímco lékárnička a sada nářadí, chcete tady ty malý, protože jsou levnější, udělají v podstatě stejnou práci. Ale hra to po nás zatím chce takhle, tak budíš. Vybavení zlepšuje určité vlastnosti vozidla. A tady dostaneme nějaké věci zadarmo. Výborně, nářadí se hodí, jde prodat časem. To je asi taky jediné, co s ním jde dělat. Použijte vše, co jste se naučili a vyhrajte tak, náhodnou bitvu. Za absolvování tady toho tutoriálu, to už je důležitý, takže sem už půjde odkaz. Za absolvování toho tutoriálu, dlouhýho, celkem nudného pro zkušenější hráče, ale velice užitečného pro začátečníky, takže doporučuji opravdu poctivě to projet a proklikat všecko, dostanete 3 dny prémium účtu, což je 3 dny velkých výhod v zisku zkušeností a kreditů a 500 goldíků, což je měna, která se vám určitě bude hodit. Tak, režim bitvy, náhodná bitva a hurá do hry. Myslím, že první bitva je určitě ještě proti botům. Tady vám to zopakuje všechny ty rady a porady, které se zatím dostaly. My ťukneme dolů na bitvu a hodíme si první bitvu na tomto účtu. Základnu, nebo zničte všechna nepřátelská vozidla. Tak, podle men soudím, že je tady ta bitva ještě stále proti automatům, ale už vypadá jako regulérní bitva kdekoliv jinde, i v pokročilejší verzi hry. Takže se zachovám jako pokročilejší verze hry, znamená to, zkusím dobít kopec. Zkusím netrefovat stejně jako normálně v bitvě. Tak, tam už mě pokryjou spojenci, snad. Ne? Vedle? Tak, to je ta střelba na auto-aim. Občas prostě nefunguje. Tak, v každý hře je potřeba dobít nějaké místo, které je pro vývoj hry rozhodující. V tuhle chvíli je to kopec, dobiju si kopec, zkusím tady vyvražit chudáky botíky. Normálně, že to nebývá takhle jednoduchoučký. Tak, počkám si, až uvidím červený obrys. Už mě tam bijou. Tak se skovám, kdykoliv mě od někud bijou, tak se budu skovávat. Pokud tedy budu mít tu možnost. Teď už mě bijou ze dvou stran, takže už se schovávám podstatně hůř. A hledám červený obrys, kudy bych se do nich mohl pustit. Tak, rozbitá munice je poměrně vážná závada, poškozená bedna s municí, protože váš tančík pak nabíjí pardon, dvojnásobně dlouhou dobu. Takže jakmile bude možnost, tak je potřeba si bednu s municí opravit. Jak to jenom trošinku půjde, tak chutě do toho je to prostě potřeba. A nebudete střílet dvakrát tak rychle, což udělám teď. Držím se v nějakém částečném krytu, aby na mě nemohlo víc tančíků najednou, ideálně žádnej. A jelikož tu mapu už znám, tak jsem si najel sem, kde jdou ty tančíky střílet poměrně pěkně, neříkám, že beztrestně, ale poměrně pěkně.
Obzvlášť pokud jako tamhle ten botík mi nevěnují žádnou pozornost. Tak jedno místo tady u té zbořené věže, druhý místo na téhletý mapě poměrně pěkný, na tom kopci je tamhle vzadu, kde můžu pomoct zbytku svých botíků proti nepřátelským botíkům z tohohle místa. Akorát jsem trefil bůh ví co, jenom ne nepřátelského botíka. Pojď, kámo, vykoukni, nezdržuj to, ať nemusím jezdit dolů z toho kopce. Zdržuje to, budu muset jezdit dolů z kopce. Jedna důležitá rada. Tam, kde jsou takovýhle kamení, jako tady, neskoušejte skákat dolů. Zabije vás to. Spolehlivě. Bohužel, dřív to šlo na hodně místech. Teď momentálně už je to o hodně slabší, už těch možností, kudy se dostat z nějakého místa dolů, je podstatně míň. Co se dá dělat? Asi to tak prostě výrobci hry chtějí, tak jim to tak nechme. Tak, tady si zkusím schovat pod horizont. Mě nevěnuje pozornost. Věnuje pozornost někomu jinému. Takže si ustřílíme botíka. K tomu se určitě ještě dostanu, ale jedna z věcí, která je poměrně důležitá, kterou si můžete cvičit už tady v tom tutoriálu, je koukat takhle z třetí osoby, jestli ten nepřítel na vás přímo má namířeno nebo ne. A to, co teď momentálně sice dělal i ten bot, ale co jsem zkoušel dělat já, poskytnout tomu nepříteli co nejmenší cíl, takže mám malička tou věž, zkusím najít nějaký horizont, nějaký pahrbek, spoza kterýho budu vystrkovat jenom věž, aby jsem schoval celý ten velikánský podvozek toho tanku. Těch technik na obranu je víc, časem si je v dalších dílech ještě probereme. Pojdu tady trošku neohroženě, proti botům si to člověk může dovolit. Tak, o tomhle už jsme mluvili. A je to. Tak, hra nás sama za ručičku dovedla až k nějakému hezkému závěru. Myslím, že tady po té bitvě už budete mít možnost konečně... Zlaťáky a prémiový účet. Tak nejdřív troška komerce. Prémiového účtu, prémiový účet zvyšuje množství získaných. Mise byla úspěšně dokončena. Super, tak. Doklikaná konečně tutoriálová část a koukněte se, jak dlouho nám to trvalo, ale začátečníkům se to určitě vyplatí, projet si to, přečíst si všechny popisky, zkusit pochopit, co znamená, jsou to věci, s kterým se budete ve hře setkávat v podstatě pořád, zkoumám, jestli to jde přeskočit. Skvělá práce, dokončili jste výuku. Tak a teď konečně se dostaneme už do garáže klasické. Předpokládám, že ano. Aktualizace garáže, takže pravděpodobně ano. Tak, tím bychom za sebou v podstatě měli výcvik. Jakmile se dostaneme do garáže, pokud nás tam hra teda pustí a pustí bezva, tak už jsme v normální garáži. A vidíte, že tady nahoře se nám ty čísílka trošku změnily. Jednak tady máme prémiové dny, což znamená, že teď 4 dny na tomhletom účtu bude o polovinu víc zisku kreditů a o polovinu víc zisku zkušeností. Tady ty čísílka nahoře a z 500 zlaťáků se nám najednou stalo 1000 zlaťáků, takže za výcvik, absolvování výcviku dostanete 500 zlaťáků alias goldíků. Pokud byste chtěli nějaký zlaťáky navíc,
Tak, důležitá informace. Pokud poprvé změníte heslo u svého účtu, funguje to jenom na první změnu, tak dostanete dalších 300 goldíků zdarma za první změnu hesla. Takže neváhejte, logněte se a změňte heslo u svého účtu za první změnu 300 goldů. Pokud by se vám do něčeho takového chtělo, tak můžete získat ještě další goldíky zdarma. A to je, když si od Wargamingu stáhnete a nainstalujete letadýlka. V letadýlkách jednak je podobná věc jako tady. Až se trošku naučíte lítat, tak to po vás bude chtít nějaké úkoly v těch bitvách. Pokud ty úkoly splníte, není to nic složitýho, jde to zvládnout tam za 2-3 víkendy, jen tak jako, že to zapnete na chvíli denně. Tak dohromady můžete dostat dalších 1000 goldíků plus ve speciálních akcích, pokud budete letadýlka Wargamingovská sledovat, tak tam jdou vylítat další goldíky, další zlaťáky navíc. Ono totiž letadýlka od Wargamingu nejsou úplně moc dobrá hra, ale trošku zábavný to je. Takže proč ne, potřebujete občas ve hře pár goldíků na nějaké speciální věci, tak tam jdou získat zdarma. Takže dneska jsme si založili účet, projeli tutoriál, blábolil jsem nějaké věci základní o hře, o tom, co v rozhraní kde nastavit, abychom to dotáhli do dokonalosti, tak tady vlevo nahoře, jak je to ozubené kolečko, pokud na něj kliknete, tak je tady nastavení. Nastavení je poměrně dost důležitá věc a spousta nováčků v tom má, řekněme, borčus a občas se v tom dělají nějaké chyby. Jednak některé ty stránky mají větší rozměr, než je ta tabulka, takže tady potřeba se posouvat nahoru dolů. Co určitě chcete odkliknout nebo zakliknout? Tak chcete tadyhle dole panel vozidel, buď standardní nebo dvouřadý, zatím budete mít tančíků málo, ale až budete mít tančíků víc, tak je dobrý mít je ve dvou řadách, abyste nemuseli scrollovat tam a zpátky tou dlouhatánskou řadou všech vašich tančíků. Tadyhle dole skrýt nehistorické prvky. Občas se ve hře objeví nějaký bláznivý počmáraný tančíky na fialovo a tak podobně. Tímhle tlačítkem ty nehistorické věci skryjete a budete mít tančíky pomalovaný tak, jak by měly být ve svých válečných barvách. Ještě tady projdu takhle dál, tak podle každého vkusu si můžete ponastavovat, co vám bude vyhovovat, to už si ošahejte sami. Nicméně na minimapě byste určitě měli mít zaškrtnutý všechny tadyhle z ty ukazovátka, dost vám to v bitvě bude pomáhat. Pokud budete mít nějaký problémy s grafikou, tak je tady doporučené nastavení, já teda myslím počítač mám všechno na max. Co je dobrý si zaškrtnout je vertikální synchronizace. Vertikální synchronizace znamená, že odlehčíte práci svojí grafické kartě. Vertikální synchronizace totiž zjistí, jakou frekvenci obnovovací má váš monitor a přizpůsobí tomu počet snímků za sekundu, či vykreslování. Já mám 60 Hz monitor, znamená to, že za jednu vteřinu vyprodukuje 60 obrázků, který, když jdou rychle po sobě, udělají ten pohyblivý obraz. Tohle princip fungování zobrazování. Vertikální synchronizace znamená, že řekne mojí grafické kartě, že bohatě stačí, když bude počítat jenom 60 obrázků za vteřinu. Nemusí makat naplno na nějakých těch 120 nebo kolik ona to umí, takže bude menší spotřeba, bude se méně zahřívat, bude se to celkově šetřit. Prostě plynulost, fajn. To je jedna věc, kterou byste měli mít zaškrtnutou. Pokud budete mít nějaký problémy v té hře nebo tak něco, tak zkuste to grafické nastavení snížit o něco, to je tady v detailech, prostě ty posuvničky posunete o kus doleva,
Měli byste se snažit, aby vaše snímky za vteřinu, když jste v bitvě, tak se vám zobrazují v levém horním rohu, tak aby vaše snímky za vteřinu byly minimálně 30. Líp 40, 50, 60, pak už je ten obraz naprosto plynulej, ale pokud máte pod 30 snímků za vteřinu, tak se snažte s tím něco udělat, protože váš obraz je potom trhaný, je to s pauzama, poskakují ty tančíky, nemůžete pořádně zaměřit, nemůžete ani pořádně jezdit občas, takže snažte se minimálně o 30 snímků za vteřinu, 30 fps, líp nějakých 40, 50, 60, případně plnou frekvenci vašeho monitoru, jak jsem říkal, můj má 60, takže mám 60 snímků za vteřinu. Zvuk, ať si každý nastaví podle svého vkusu, tady si můžete překliknout, že hrajete na sluchátka, budete mít zaklidnutý sluchátka. Ovládání, můžete si změnit všechny možné ovládání ve hře, nechám čistě na vás. Co je důležitý, tak je citlivost myši. Tady si můžete poposunout, pokud nemáte myšku nějaká, která to udělá za vás. Arkádový pohled, to je ten z třetí osoby, kdy jsme jakoby nad svým tančíkem a chcete se rychle rozhlížet, to mám nastavený celkem dost vpravo. Zatímco v ostřelovacím režimu, v tom ostřelovacím pohledu, potřebujete celkem jemně mířit, takže tady doporučím tohleto si nastavit celkem dost doleva, ne úplně na minimum, podle vašeho vkusu, poštelujte si to, uvidíte. Další volby tady v tom ovládání jsou celkem zajímavý, invertovat přicouvání, pokud by váš tančík přicouvání zatáčel na opačnou stranu, než je vám příjemný, než je váš přirozený pohyb, tak si to tady můžete změnit, to je další taková důležitá věc. Co se týče zaměřování, v tom tutoriálu byl vidět takovýhle ten červený maličkatý kroužek. Já na ten maličkatý červený kroužek nejsem moc zvyklý. Tady to jde změnit. Já používám ten A-tvar, což znamená, že tam mám takový jakoby Ačko, takovou šipku, která právě je zelená, červená nebo oranžová podle toho, jestli můžu probít nepřátelský pancíř snadno, obtížně nebo vůbec. Tak, tady si ho přenastavím taky. Když půjdeme dál, značky na mapě podle vašeho vkusu, teda na tančíka podle vašeho vkusu. Co je důležitý, tak oznámení v bitvě v základu. Dostanete informaci jenom takovýmhle červeným obloukem, že z toho směru přišel nějaký výstřel nepřátele. Co vám hodně doporučím, překliknout si tohle na pokročilé a zaklikat tady přesně ty informace, které chcete. Animaci ani netřeba, ale množství poškození a informace o vozidle, to určitě chcete, protože vám to poskytne v podstatě přesný směr, odkud ten výstřel přišel, a poskytne vám to informaci, který tančík po vás vystřelil. Je to docela užitečný, když to do hry přišlo, považoval jsem to za takovou věc, která už se mi tam moc nelíbí, ale používají to všichni. Byli byste v nevýhodě, kdybyste zůstali u toho původního standardního zobrazování, takže překlikněte si na pokročilé a dostanete ty informace, co mají všichni. Další už jsou jen takové informace, které si můžete zvolit, záleží čistě na vás, co na té obrazovce chcete všechno mít. To už je vaše věc, ale tadyhle jsem vám chtěl ukázat a zdůraznit, abyste si tohleto překlikli. To vám totiž dá přesně směr, odkud výstřel přišel, v závorce, což je důležitý směr, jak se máte přesně schovat, aby na vás ten tančík už nemohl vystřelit podruhé. Tak, použít, OK, máme nastaveno. A tedy stejným menu opustíme hru. Takže jdu opustit hru, zatím se mějte moc krásně, hrajte si, pokud jste začátečníci, doufám, že vám tohle něco aspoň málo dalo. V dalších dílech se budeme věnovat dalším věcem a zatím pá pá.